Reportáž z výstupu, respektive z výjezdu na nejvyšší bod České republiky Sněžka. Zde je náš tým plus kameraman, který je za kamerou, není vidět. A odsud jsme se pohnuli za 10 minut. A tohle to nás už jenom čeká. To je ještě 50 metrů zada. A tamhle to je. Stejný nápad dneska mělo 1000 lidí.